Flight Simulator 2020 nám umožňuje podívat se v podstatě kamkoliv po celém světě. Každé místo na téhle obrovské planetě je znázorněno a to dává prostor pro to, abychom se podívali na ty, kam se normální smrtelník dostat nikdy nemůže. Dneska se podíváme na ty nejšílenější místa, kam noha smrtelníka nemůže dopadnout a začneme s tím nejdivočejším. Vždycky vám dám krátkou chviličku, abyste zkusili odhadnout, co to je za místo. A potom vám to 51. Řeknu. Já vám to řeknu teďka. Dáme panové, vítejte v Area 51. Nikdo pořádně neví, co se v téhle zóně děje. Ano, probíhají tady nějaké strukturální testy pro určité letadla, nebo respektive probíhaly. Někdo tvrdí, že tady mají zavřené mimozemšťani. My... ...fá, my přesně. Jdeme dál! Nyní se podíváme na něco velmi zajímavého a to je... To jsou ty místa. Krásné dobré ráno, dámy a pánové. Dneska se podíváme opět na hru Microsoft Flight Simulator 2020 a podíváme se na grafiky. Microsoft Flight Simulator je bez pochyby jedna z nejambicioznějších her za poslední dobu, no, která hra... Přáčet, tak to je víc. A samozřejmě my letíme dost nízko, takže to možná bude vypadat trochu kostrbatě, když jsme ve skutečnosti letěli tak nízko, tak nám vezmu naši pilot license, naši pilotí licenci, zabijou nám našeho prvního bráchu a zamíchají všechny ponožky, ať už nikdy nenajdeme pár, ale to nevadí. Jsme v simulátoru, můžeme si to dovolit a tím pádem my se půjdeme podívat ještě trochu níž. Třeba jsem si hodně dost jistý, že... Takhle socha svatého Václava nevypadá, ale zase na druhou stranu pochopili, že tam něco je, ok? Něco tam stojí a taky to hezky znázornili. Dobrá práce. A co je tohle? No jasně, hlavní nádraží, dámy a pánové, to jste nepoznali ty vlnité plechy, nebo co? Jako kdybych tam byl. Samozřejmě tohle nevypadá úplně přesně, vypadá to zhruba stejně, nicméně z téhle výšky, která na to právě... Aha, už chápu, hlavák. Tady jedeš, tady Václavák. Jasný, no. A tak ty vole, jako co chceš, ty vole, ty silnice, ale tak jasný, ale na to se díváš jako z vrchu, víš, jak to myslím, ne? Jako, zmíš ty cesty, všechno, jako... Koukáme na to, nikdy nemáte koukat. Ne, vy budete minimálně zhruba nějak takhle a odsud to vypadá hezky, stejně jako všechno ostatní. Já musím říct, že to opravdu vypadá velmi dobře a na to, že takhle máte znázorněný každý domeček na světě, to je absolutně dechberoucí, to je absolutně nemožné. Je až neuvěřitelné, do jakých výšin a dálin se vývojáři vlastně pustili. Ty detaily, na co nezapomněli. Třeba tady, dámy a pánové, pode mnou? To je Ostrava. Taková díra. Hej, okamžitě přestaňte dělat z Ostravy, srandu, jo? Já jsem tam vyrostl, já si z toho dělat srandu můžu. Máme tam dvě tramvaje, dva kostely. Jedno nákupní centrum a vzduch, který se dá krájet vidličkou a nožem. To je vlastně něco, na co jsme my všichni hrozně hrdí, OK? Oni nějak vzali tu mapu, vole. Deva. Angels, centrum celého města. 119 euro. Smíšené pocity. Mám i7, RTX 2070, HV splňují více než minimálně, přesto nehledě na to, jaké na stejné nastavení mám 20 FPS, totální katastrofa, co se týče optimalizace. To načítá ty mapy podle reálných map, to si nesosneš jako jo. Cože, jak tohle, ale to je pičovina. Tohle je pičovina, tohle není ta hra, ne. Jako by to letadlo, to je pičovina. A bude spíše, chcete mi říct, že to není GoPro. Tak to byla nějaká pičovina. Penis. To je válné. A ono to z těch reálných map dělá trošku víc 3D, že jo, takhle ty mapy. To je vole vál. Tak to nemohl ani natočit, mu hořel komplu a jo. New Yorku, víš co. Cože do píči. Jo, kajlovi prachy. Kajlovi prachy. Studená pizza, teď se necítím na to jezdit do Prahy na rozhovory, víš jak. Ale vím, že mi psali, Mě bych pokecal někdy. To je prsich. Pičo, vorec, vole. Ty to musí načíst tu mapu. Jo, no, on si ladí počasí. Nebo něco, nějakou viditelnost. Jo, no, mraky. Černobyl. Může lítat v Černobylu. Posral. Jasný, no, coverage, jak moc to má. Ty
pičo, nelaď to, ukaž, vole, bomby. Čekuj to do hajzlu, to křídlo, to je úplně trapný. Cože, kurva. To jak nemůžu, vole, vstřebat, vole. Ideální konfigurace Ryzen. Ty vole. Nevím, co udělají za 10 let, už bude real, fakt. To je nějaký Österreich, ne? Nebo Switzerland, já? Z té kabiny to dej, to bylo hrubý. To čas se omrzí. Tak to je jako i relax, no, jako pokud umíš ovládat to letadlo. Bude to podporovat i virtuální realita. To je otázka, nebo? Je tam bouřka. Nějak jako napadlo to. Tohle vypadá divně, to už vypadá tak jako old school. Bouřka. Počkej, to je hra. Jak to udělají, jako ty mapy takhle nevypadají, oni jako nemohli upravit přece celý svět, to museli nějak vzít ty mapy, jenom je nějak upgradenout nebo něco. Could you do flight from Brno, můžeš udělat let z Brna, chci vidět FS2020, vidět, protože tím lítá. Karluv most zandej, no. A textury, jako on říká, že proletí pod mostem, to mě zajímá. Jestli tam ten most jako fakt je, nebo víš, jak to myslím, jakože, jestli to není jenom textura, kterou vidíš z vrchu, jestli je to jako... Tak to je totální úlet, jako jak to udělali, vole, jako to jako... To nechápu, jak udělali celý svět, jako... A je to pro lidi, jako, můžeš si to dát fakt jako obtížně, jakože... Kabel, tady mám na stropě kabelik ke světlům a tak, víš, bráchu. Jakože můžeš to mít fakt těžký, jakože to vzlítnutí a i easy, jako... Třeba jim v ASD a letíš si... A nebo vole pro nějaký, jako řekněme, pro nějaký gurmány, třeba a tohle. New install from the kind of preview build I had. Everything, and I mean everything, has gone. All my settings, all my mappings, I'm about to start. Psychomacina, čekuje. Right, so we'll arm the speed brake. We shall set 10 degrees of flaps. If I remember, that's what it is in the performance page, or is it thrust limiter? There you go. So you can set, actually it's saying 10 degrees of flaps. Yeah, 10 degrees of flaps. You can actually this ground crew get up. To je prásklo. No, musíš mít, aby si vzletěl. Jako fakt nevzletíš, když nebudeš špatně otočíš nějaký vla. Nikdo se na tom úplně ulítá. tady prostě ty moje hlášky, vole, nabírají úplně jiný pepíču. 37 000 reálných letišť, 2 miliony měst a vesnic, 1,5 miliardy budov. Prostě 10 mixážních pultů toho. Na tom trénujou piloti už, vole, normálně, nevím. Ale From Home I Flight Simulator. Čekuj to, kurva.
Once we skills on a simulator, they get straight in the air and fly. I mean, they just. Prostě takový týpek fakt nezavalí úplně real, jako shit. Cože, kurva? Stálo jak letadlo, ne? Díváš se. Cože, prčo? Tak to je hrubý. Cože, ho? A to je pak astrálně, tady ten... X-Plane 11, nějaký vole, Gamesa, co to je, kurva? Dívej se to letiště, to je wow. Hele, má tam 3 televize, řekl bych 200 tisíc. Hey, what's up everybody? Thanks for watching another video. Ale má to luxusně. Today I'm going to be answering probably the most frequently asked question that I've been receiving. A to se mi líbí, že někoho baví, vole, nějaká hra prostě natolik, že prostě, vole, víš co, on ví, jakou jde hrát, on hraje 30 her, on prostě práská jednu úplně na max. How much does all this cost? So I'll take you through, show you exactly what I have, the price for each item, and I'll include a link in the description for all the stuff that I'll be showing you today. Hope you find this useful. $7,350. Wireless headsets to the computer for when I talk to ATC. So tam mluvíš, počkej, tý hře někdo, hej hochu, tam je třeba server, kde on mluví normálně na ty věže, že tam maká někdo zase doma, kdo valí tu věž a musí ty letadla navádět, to je, nebo co, nebo jak jim mluví, nebo co, že, tam jsou řídící věže a to tam prostě v té hře můžeš dělat jenom toho řídícího týpka, pak tam čekuješ, kdo kde vole přistane a tak, to asi děláš prdel, tak to je krutost, úplně maximální. Hey, what's up everybody? But it's still open, I'ma kill one verse, that alone, I'ma prove him wrong. It's okay, sonny, if you don't make money, the cash gon' fade, or the thieves gon' rob. Either way, it's a problem, y'all. The game's so twisted, better check the linguistics. I've been a friend, hit the frame, but they gon' miss it. Cause they hate when I visit, all I hear is a ribbon amphibian. Leap with the crowd, they hate when I smile, so I cheese all day. Let the...